Tak já jsem zpátky a potkali jsme naší krátkonožku Anču na louce, že jí předáme kytku. Zase tu kytku nemá v té ruce. Ach, to je krásná. To na těch se fakt rozčiluje. To nestálo za řeč. Jsem moc rád, že ti udělala radost. Ale já pro tebe nic nemám. No a co takhle ta procházka v parku? Tak dobře, dneska by měl být Bebek zase v hospodě, takže večer ani nepřijde. Takže večer v parku u Kašny? Jo, přesně tak. No já už půjdu, Mikeš bude mít zase hlad. Je to takové moje malé zlatíčko. Tak ho hodně, pozdrav. Myslíš, že mi bude rozumět? To nikdy nevíš. Jsi zábavný. Takže večer u Kašny, pa. Ahoj. Blbej koco. Raději bych se měl toho jejího Petka o jistotu nějak spadl. Podle toho, co mi manžel říkal, to bude asi pěkný a začíná se stmívat, takže ho 100% najdu v hospodě. No tak se podívejte do počítače, ne? Ha. Mě totiž ta hra spadla v téhle části. Takže jsem to dohrál zase zpátky k tomu, abych mohl pokračovat. Prostě mi to spadlo asi, já nevím, 10 minut před koncem. Tak. Když už jsme se dostali v tomto náboženském dobrodružství tak daleko, tak to dokončíme. Dobrý den. Dobrý syn. Víte, líbí se mi tady ve vesnici jedno děvče. Aha, a která pak to je, synu? Je to Anča, bydlí tady nedaleko, v chaloupce. A Anička, je to moc hodné děvče. Ale jestliže si s ní chceš jenom něco užít a pak zase jít dál, to od ní dej raději ruce pryč. Ne, ne, právě naopak. Už od první chvíle, co jsem jí poznal, jsem měl pocit, že je to děvče, se kterým bych chtěl strávit život. No, tenhle pocit nemají ani někteří, co jsou se svými manželkami svoji. Natož člověk, který je tu teprve krátkou chvíli. Ale já tenhle pocit mám. Dnes večer s ní mám dokonce schůzku. Výborně. A v čem je háček? No, víte, ona už je zadaná. Aha, myslíš Pepka? To je trošku větší háček. Jo, přesně to. Je tu místní rváč a ožrala. Anča je moc slušná děvčina to, aby s někým takovým něco měla. Jenže já se bojím, že mi může zkazit celý rande. Potřeboval bych se ho nějak zbavit. Před chvílí tu byl. Vyrošel tady za klášterem dřevo, dostal zaplaceno, no a teď to jde už tě rozpoklat do hospody. Ale poradím ti. Nejdi na něj silou. Použij svou hlavu. On má sice sílu jako bík, ale blbej je taky jako bík. Zkus ho dostat přes jeho vášeň. Přes hlas. Tak vám moc děkuju. Snad něco vymyslím. Tak já už. Dobře, synu. Měj se. Když bych se ho chtěl zbavit permanentně, bych ho mohl omráčit prakem, nalít chloroformem a motorovka by se postarala o zbytek, ale tak brutální my nebudeme. A já si to uložím. Tak. Ukládej. No FPS. Výborně. Jdeme mluvit s Pepkem. Ten politr mě štve, jak ním prochází, ne? Zdravíčko, ty jsi Pepek? Kdo se ptá? Já jsem Jeník. Ale to je mi docela šumák. No dobře. A co mi chceš? Nedal bys se se mnou pivko? Že se tak hloupě ptáš. Jestli platíš, ať už je to na stole. Pak jdem pro pivko. Dobrý den. Zdravím. Dejte mi jedno pivo. No, za ten umytý hajzlík bych ti jedno mohl dát. To bych řekl. Díky. Tak, počkat. Fajn, takže při nahrávání téhle hry se mi vyskytl takový menší problém. Vždycky, když ho opiju a pustí se mi jakoby videosekvence, nebo já nevím, jak to nazvat. Asi videosekvence. Tak mi to klekne ta hra a zalagne se to celý, takže já to zkusím teďka nahrát ještě jednou. No a nebo to budu muset odložit a vyřešit to nějak, nahrát to něčím jiným asi. Což bych nerad. Tak
tohle by už ho skolit mohlo. Že opět Pepka. Teď to s ním švihne. Se špatně dabovaným Pepkem. Tak, a je dole. Teď už mi nic nebrání ve večerní procházce po parku. Tak. Tady to budu muset vypnout, to nahrávání, ta chvíli. Ahoj, Ančo. Ahoj, Jiníku. Pojď posaď se sem na kašu. Ta lavička není zrovna nejpohodlnější. Tak dobře. Víš, pořád mi vrtá hlavu, co jsi mi řekl. To o tom anděli a to, proč jsi tady. Já vím, že ti to asi připadá neuvěřitelný, ale je to tak. Jsi zvláštní, Jiníku. Čeho tady chceš vlastně docílit? Víš, chtěl bych změnit svůj život. Do toho večera jsem si pořádně neuvědomoval, čeho chci v životě docílit. A teď už to víš? Teď už jenom vím, že nechci život, který jsem měl předtím. A jaký byl předtím? Pracuju jako tesař. Na živobytí mi to jakž takž vynášel. Po výplatě jsem s kamarády chodil do hospody a býval jsem tam až do rána. Teprve potom, co jsem tady a co mi řekl ten mnich v klášteře, si uvědomuju, že jsem nežil. Jenom jsem přežíval. Ano, bratr Trak je moc hodný a umí vždycky poradit. To jo, divím se, že není opatem on. To záleží na Opárkovi, kdo bude další opat tohoto kláštera. Podle toho, co o Opárkovi vím, tak ten klášter jenom tak nikomu nepředá. A pochybuju, že by mezi kandidáty byl zrovna bratr Trak. O Opárkovi vím ještě jednu věc. Viděla jsem ho jednou večer, jak jde do sklepa a pořád se tak rozhlížel, jestli se někdo nedívá. To mohl jít třeba pro tu svoji slivovici, kterou si místní hostinský tak chválí. Možná, ale možná taky ne. Ale dost o Opárkovi. Řekni mi něco o sobě. Moc toho není. V té chalupě, ve které bydlím, jsem se i narodila. Matka mi zemřela, když mi bylo 17 a otce jsem nikdy nepoznala. Potom jsem poznala Pepka. Nikdy na mě nebyl moc hodný, ale aspoň o něco se postaral. Někdy vypomáhám tady v potravinách. Teď už Pepek jenom chlastá a vůbec ničím mi nepomáhá. Opravila bych střechu, ale sama to nezvládnu. S tou střechou bych ti mohl někdy pomoct. Vlastně, mohl bych ti pomoct s čímkoliv. Jsi moc hodný, Jiníku, já... Kosaur to špatně nese. Hurá. To byla noc. A hele, Anča mi tady nechala vzkaz. Ve frýčkem. Musela jsem jít pomáhat. Máme do potravin, je sice neděle, ale jdu tam připravit maso a další drobnosti, takže budu mít zavřeno. Večer se zase sejdeme u mě. Už se na tebe těším. S láskou, Anča. No dobře. Zkusím se jít podívat do toho sklepa, jako to Anča mluvila. Taky zvědavý, ale... Už to uložím, aby to se nespadlo. Těch saveů si nevšímejte. Tak a my můžeme pokračovat po scéně pro dospělejší část publika. A nebo po scéně zaměřenou na část publika, která je ujetá na tyhle ty malůvky. To já mám štěstí na ty hry, tyjo. No nic, takže můžeme pokračovat v příběhu, takže viděli jsme Jeníka. A my půjdeme teďka kam? Jede traktor, jede do hor. Ne, pokračujeme, už se blížíme taky ke konci, jako u horkýho léta. Pozdravuji. Bude ta vzína, jasný, tomu jsem rozuměl. No. Takže my jdeme prozkoumat sklep. To si nikdo předtím nevšim. Hej, jít nahoru? To tam se tím nebylo, že jo? Jsem srp. Srp tady ne. Vypadá to, že s tou rakví někdo nedávno hýbal. Sakra, nejde to. Potřeboval bych nějaký nářadí. Co motorovka?
mohl bych se tam prořezat. Servej se, jako v texaském masakru. Byl jak nějaký jeník, ty jo. Jak tu motorovku dal do kapsy zase. Mě bylo blbý, kdyby mu spustila v kapse chlapcevi. Takže jdeme dolů. Píše se tu Albert Fish. To byl ten zakladatel tohoto kláštera. Ja. Těch lebek je tu víc než jedna. Že by to byl nějaký masový hrob. To se mi přestává líbit. Já taky. A jdeme dál. Tak přes tyhle dveře se asi jen tak nedostanu. Možná, kdybych si vyrobil nějaký šprák, tak bych je mohl odemknout. A proč jdeme dál? Protože jsme neználkové. Takže jak bychom mohli vyrobit šperhák? Když jsme byli trošku zruční, tak třeba to zkusil takhle. Nejde to. A v obráceně? Vem ten drát. Zkusím ten drát trochu posohýbat. Tak, a mám z toho pěkný šperhák. To je dobrý chlápek, já bych neuměl vyrobit šperhák. Ještě když on neviditelný. Zdravím tě, jeníku. Tak vidím, že si objevil mojí skrýš. Ďábel. Opate, tak tohle by mě nenapadlo, že jste satanista. To by nenapadlo nikoho, jeníku. A proč to děláte? Co z toho máte? Tenhle nikdy nebyl takový, jaký se zdal. To, jak vypadá, je jenom zástěrka. Četl jsem ve vašem počítači, že se tu kdysi léčili psychopati a ostatní spodina. Aha. Takže to hovno si na tu zeď namazal ty. To jsem neřek. No, to jsem byl já. Ty, blbec. Máš štěstí, že to šlo dolů, ale být tebou po druhé už bych to nedělal. Heh, to si ani nedokážete představit, co mám za sebou já. Roční práci nějakýho na trh prděl. To bych tu vaši stěnu raději čistil 10krát, než po druhé toto. Víš co, přestaňme se bavit o nesmyslných věcech. No jo, léčili se tu psychopati a jiný povol. A vážně novou metodou vyhánění zlého ducha z těla. My ovšem jsme to z nich léčili opačným způsobem. Jejich zlý duch byl zmatený a neuvědomoval si, jak má žít. Trývali jsme jim naši myšlenku přímo do masa. Vy jste je mučili? Jen jsme jim ukazovali cestu. To vymyslel Albert, ale nikdo o tom nevěděl. Všichni si mysleli, že ty lidi léčil jinou cestou, což byla pravda. Ale oni se domnívali, že cestou, která bude lidská. Když se lidi chovají jako zvířata, nesmí se divit, že je potom s nimi jako se zvířaty nakládáno. O několik desetiletí později nám jeden vězeň, který se nedal zlomit, proklouzl. Zapálil to tady a všechno lehlo popelem, kromě těchto katakomb s původními zápisky Alberta Fische. Tyhle sklepy se nikdy znovu neotevřely, protože by lidi poznali toto strašné tajemství. Církev o tom věděla. Nejen, že o tom věděla. Podporovali to a drželi pod pokličkou. Církev odjakživa zabíjela lidi a tohle pro ně nebyl žádný problém. A teď se o tom ví? Ne, teď o tom vím jenom já. Ani bratr Trak, ani naše jeptišky o tom nic neví. Tak tedy, co tady teďka děláte? Albert Fish měl sen, že jednou ukáže všem lidem pravdu. Jakou pravdu? Pravdu o tom, že Bůh není. Pokud Bůh miluje svoje ovečky, proč nechá někoho, jako byl Albert Fish a celou církev, aby lidem ubližovali, zabíjeli je, mučili a zneužívali? A jak jim tuhle pravdu chtěl dokázat? Albertovi se podařilo navázat spojení se satanem. Naučil této schopnosti i další opaty, kteří přišli po něm. Předávalo se to jako dědictví, které před 40 lety předal poslední opat i mně. Od té doby se jej snažím kontaktovat. Povedlo se mi to a už přes 40 let pracuju na téhle knize, která lidem otevře oči. Vy si myslíte, že lidé uvěří tomu, co si přečtou? Ale ano, uvěří. V
té knize jsou napsány i texty, které je, aniž by to tušili, spojí s ďáblem a oni uvěří. A ty nemáš nejmenší šanci mi v tom zabránit. Měl by o, satane, smysl. Už brzy všichni lidé pochopí tvé poslání. Antikrist se zrodí a nastolí rovnováhu do tohoto zkaženého světa. To víš, jo. Nikdo mi v tom nezabrání. Já jo. Mé výzkumy s lidskou... Doufám, že jsem ho nezabil. Přesně vím, co s ním udělám. Nechám ho tady schnít, ne? Já bych to udělal. Rumálko, někoho ti sem vedu. Co? Co to? Kdo to je? Je to tvůj dávný milenec. Opárek. Bez kalhot. Tohle? Já jsem ti říkal, že si ho dlouho neviděla. A co je s ním? Teď zrovna spí, ale psal knihu, díky které se všichni podvědomě spojí se satanem. Už nikdo neuvěří v Boha. Aha, a ty chceš po mně, abych mu tu blbost vymetla z hlavy. Přesně tak. No dobře, udělám to. No jo, ale co teď s ním? Já si ho tady nechám. Tentokrát mi neuteče. A ty ho chceš vážně takhle? Na to je snadné řešení. To chci vidět. Co? Kde to jsem? Pojď, mladěs. Jsi zase tady u mne, ty můj malý opate. Cože? Já a opat? Ty jsi mu vymazala paměť? Ne tak docela. Jenom tak o 40 let nazpátek. Vždyť opatem je... Ne, jsi to ty. Jmenoval tě jim a odešel pryč. Někam do zahraničí. A ne... Do toho kláštera se už vracet nechci. Chci tu být jen s tebou, Rumálko. A ano, můj milý, pojď ke své sladoučké víle. Tak u tohohle být nemusím. Ať to nespadne. Hele, anděl. A hele, tady jsi. Promiň. Byl jsem zrovna u svatého Patrika na drinku. Páš při pitě. Cestuje mnohem pomalej, než tam u nás nahoře, jinak by tam byla velká nuda. Přišel jsem o něco? No to si píš, že přišel. Zažehnal jsem zlo v podobě blázniného opata, který napsal takovou knihu, která lidi podvědomě spojí se satanem. A tak už nikdo nebude věřit v Boha. Ale prosím tě, Bůh a satan jsou jedna ruka. Každý večer spolu hrají pokr o to, jestli udělat zázrak nebo apokalypsu. Pompej teda Bůh pro. Vždyť to bylo před 70 lety. Vždyť ti říkám, že u nás čas plyne rychleji. Už jsem si chvíli myslel, že jsem lidi zachránil od jejich zkaženosti. A aby ještě chvíli věřili v něco, jako v Boha. Ale no tak. Lidi byli vždycky zkažený. A nedají se rozlišit na hodné a na zlé. Každý má svůj cíl a toho se drží, přestože to jinému může ublížit. Tohle je nekonečný cyklus. Bůh je jen záminka k dobrým i zlým věcem. Bůh, který je tam nahoře a se kterým se znám, tohle nevnímá. Říká, že lidi by měli být už dosti chytří na to, že nikdo jiný za ní jejich práci nebo skutky neudělá. Já jsem zvyklý na to, že řeším svoje problémy. A našel jsi to, co jsi hledal? Potkal jsem tady spoustu lidí i nelidí. Hodné, zlé, poplzlé nebo nechutné, ale naučil jsem se jedno. Člověk má takový život, jaký si ho udělá. Ale někdy není na škodu, když ho k tomu někdo dokope. Potkal jsem tady i jednu moc milou holku, se kterou chci strávit zbytek života. A myslím, že i přes všechny nechutnosti, co jsou v téhle vesnici, tu zůstal. Vypadá to, jejníku, že už tě dál nebudeš potřebovat. Pochopil jsi pravý smysl života. Ale kdybys přece jenom něco potřeboval, tak mě zavolej. Jenom ať to není nahlídání dětí. Na to bych se ti asi ty víš co. Neboj se, anděli. A děkuju ti za všechno. Však tohle všechno jsi zařídil sám, jejníku. Si dodnes kupují tu nejčerstvější zeleninu.
Pepka po dvou dnech spaní odvezla záchranka do nedaleké nemocnice, kde jim spal ještě další týden a probudil se s dlouhodobou ztrátou paměti. Nepamatoval si ani Jeníka a ani Anču. Odjel ke své matce do Mokřan a tam nakonec zůstal. Jeník se nastěhoval k Anče do chalupy a pomohl jí celou chalupu zrenovovat. Bratr Trak se stal opatem kláštera a odhalil světu, co se tam skrývalo za hrůzy. Všechny předměty, původní záznamy a nástroje se přesunuly do nově zbudovaného muzea, které nechal Jeník z jeho posledních peněz postavit. Z Růžence se stalo turistické centrum, které později navštívil i sám papež. Jeník na turistickém ruchu vydělal majlat a stal se milionářem. Anča tam pracuje jako průvodkyně. Opárek zůstal s Rumálkou a už nikdy se o něm neslyšel. Jeník byl konečně šťastný. Anča po 9 měsících porodila malou Teresku a další dítě je už na cestě. Tak a tohle už je konec, přátelé. Ano, tohle je už vážně konec. Tak jste to slyšeli? Tohle je opravdu vážně konec. Další let's play na hru Klášter na kraji lesa. Tato povedená česká adventura